Čaute lidi, jak jste chtěli halloweenský díl, nebo já jsem to nabízel, no tak to dneska udělám. Tam, tam, tararam, tam, tam. Škotal jsem přebyl. Ten je černý. Máme novýho psa. Kole. Pojď sem, Kole. Počkej, já mám z dálky. Brákol. A Piško tam máme zatím doma. A Silverate. Like I to Freddy. Wow.